Ahoj všichni, já se jmenuji Jakub Michálek a tohle je první díl mého pořadu, který se jmenuje Reflektor. Proč dělám svůj vlastní pořad? Dneska, když se podíváme na média, sociální sítě a podobně, tak tam vidíme spoustu negativismu, vidíme tam zkreslování, vyumělkované prostředí, ve kterém my politici musíme fungovat. A já bych si přál, abychom měli přímý kontakt s lidmi, abychom byli v komunikaci napřímo. A také bych vám chtěl exkluzivně povídat o věcech, které v politice děláme. Na co si dneska posvítíme reflektorem v prvním díle? Za prvé, podíváme se na pomoc živnostníkům proti OSA, ochranným svazům, které vybírají poplatky i v případech, kdyby je vybírat neměli. Za druhé, podíváme se na pomoc s drahými energiemi, kde stát vezme cash na to, aby skutečně dal peníze lidem a firmám, aby zvládli nadcházející zimu a energetickou krizi. A za třetí, podíváme se na kauzu, která otřásla důvěrou Čechů ve spravedlnost a právo, když prezident republiky dal milost panu Balákovi, který byl pravomocně odsouzen a nadále pokračoval jako manažer v Hradních Lesích. A první rubrika se jmenuje Politické radosti. V této rubrice bych chtěl mluvit o věcech, které se nám v Poslanecké sněmovně povedly a které zlepšují lidem život. Dnešní politická radost je schválení zákona, který se jmenuje Lex železářství. Je to zákon, který pomůže mnoha malým obchůdkům. Byla to totiž absurdita v dnešním zákoně, že museli i tyto malé obchůdky, kde si prodavač pustil rádio nebo televizi, platit poplatky a OSA jim vyhrožovala žalobou, pokud tyto poplatky platit nebudou. My říkáme jasně, tam, kde jde o výdělečnou činnost, tam, kde jsou poplatky na místě, ať se platí, ale tam, kde někdo si to pouští jako pro zábavu a není to za účelem, aby vybral peníze od zákazníků a měl vyšší tržby, tak tam by OSA poplatky vybírat neměla. Pojďme se podívat podrobněji, jak to funguje. Musí být splněny tři požadavky. První požadavek je, že zpřístupnění hudby z rádia nebo televize je pouze pro úzkou skupinu. Druhý požadavek je, že to zpřístupnění musí být nahodilé. To znamená, že to nepouštíme tomu zákazníkovi od okamžiku, kdy přijde do prodejny, až do okamžiku, kdy platí. A za třetí, to zpřístupnění hudby nebo videa musí být nevýdělečné. Pokud jsou splněny všechny tyto tři požadavky, potom se neplatí. Pojďme se podívat na konkrétní případy. Železářství neplatí. Velké obchodní centrum, kde to hraje v celém obchodním centru hudba, podkresová, aby tam přišlo víc zákazníků, platí. Hornbach platí. Kadeřnice na venkově, která má zaplé rádio a poslouchá sama, neplatí. Luxusní salon s podkresovou hudbou, vydělávající a lákající zákazníky, platí. Takže doufám, že teď jsem to vysvětlil tak, aby to všem bylo jasné. Tak pojďme se podívat na veřejné reakce, co na to říkáte na mém Facebooku. Petra B. píše, hlavně lákat zákazníky na zapnutý rádio je nonsens. Třeba v kadeřnictví považuji zapnutý rádio za zločin proti lidskosti. Taky názor. Paní Horová píše, fajn rádio u zubaře jsem zažila a divím se, že jsem to přežila. Nevím, proč by někdo měl platit za rádio zapnutý u zubaře. Ve druhé rubrice se podíváme na aktuální problém a řekneme si, jakým receptem bychom tento problém vyřešili. Proto se ta rubrika jmenuje Receptář. A tím problémem bude energetická krize a to, jak získat peníze na její řešení. Receptem na zdražování je podle Pirátů takzvaný solidární příspěvek, se kterým jsme přišli v květnu tohoto roku. To znamená, že od těch, kteří nejvíce vydělávají na té krizi, na zdražování a tak dále, vybereme část peněz, které využijeme na pomoc domácnostem.
Aktuálně to vypadá tak, že energetické firmy vybraly spolu s bankami, které samozřejmě, kterým se daří díky vysokým úrokovým sazbám, tak z peněženky každého člověka vytáhli 6 000 korun. Z peněženky každého pracujícího člověka, ekonomicky aktivního. A naším cílem je teď tyto peníze, těchto 6 000 na každého pracujícího, vrátit zpátky těm domácnostem a firmám, které ty peníze potřebují, aby se udrželi na trhu nebo aby udrželi rodinný rozpočet. Předložili jsme tedy návrh, o kterém jednáme na vládě, a to, o co se teď nejvíc hraje, je, kdy začne stát peníze od bank a energetických firem vybírat. My jsme jako Piráti proto, aby se začal vybírat už za tento rok, ve kterém vznikají neočekávané zisky. A ostatně i naše vláda odhlasovala na evropské úrovni, že i na evropské úrovni se ty peníze začnou vybírat již za tento rok, kdy ty zisky vznikají. Samozřejmě proti tomu jsou námitky, že to zejména tedy od lidí, kteří zastupují ty různé banky a energetické firmy, že to je retroaktivita. Ale dělá to tak Evropská unie, Německo, Itálie, a jde o případ takzvané nepravé retroaktivity, protože daňové období ještě není uzavřeno, nejsou podaná daňová přiznání. Takže z ústavního hlediska, pokud se bavíme o těch neočekávaných ziscích, je to přípustné. Druhá věc, o kterou se hraje, je, jak vysoká ta daň bude. Aktuálně je navrženo, že ta celková složená daň by byla kolem 80%, to znamená 19% standardní daň a k tomu přirážka 60% bodů. Samozřejmě, pokud máte daň nastavenou na nějakých 80%, tak ta ekonomická motivace vyhýbat se tomu zdanění, dělat daňové úniky, samozřejmě legální, to je těžko, někdy ta hranice je velmi rozmazaná u daňových optimalizacích, tak v takových případech stát nakonec může vybrat i méně peněz, pokud tu daň nastaví příliš vysokou. A to se taky bojíme, že pokud bude schválen návrh na 80% celkovou daň, tak stát vybere nakonec ještě méně. U daní totiž funguje takzvaná Lefferova křivka, že když to zdanění je moc vysoké, tak ve výsledku stát vybere méně peněz. Samozřejmě jsou proti tomu námitky, že už k nám nebudou chodit žádní investoři, že to poškodí reputaci České republiky, ale podle této logiky by nikdo nepřišel do Británie, Itálie, Německa a dalších států. Tak to je bullshit samozřejmě. Poslední věc, kterou považujeme za důležitou, je, aby ta daň skutečně vybrala mimořádné zisky od téměř všech subjektů, které působí na tom trhu. Zejména u těch bank je poněkud zvláštní, že ministerstvo financí navrhuje tu daň vybírat pouze od 6 největších bank, které mají obrat přes 6 miliard korun, ale několik bank, jako je třeba Kellnerova Airbank nebo Trinity banka, pro kterou pracuje pan Kovanda, tak tyto banky záhadně vypadnou z našeho zdanění. My bychom si přáli, aby to zdanění bylo skutečně férové a platilo pro všechny hráče v tom oboru stejně. Protože to je i něco, na co nás upozorňuje Legislativní rada vlády, že by ten návrh mohl být považován za diskriminační, a pokud bude platit pro některé větší banky výhodnější sazba, tak to může být napadeno ústavního soudu a může to být problematické. Takže takovýmto způsobem my chceme, aby se těch nějakých 100 miliard korun zisků, které měly některé subjekty mimořádně v tomto roce, vrátilo aspoň částečně zpátky prostřednictvím státu, domácnostem a nezůstalo v kapsách bankéřů, kteří to odvádějí zahraničním mateřským společnostem nebo několika oligarchům, kteří vlastní energetické firmy. A jdeme na rubriku Laso Jakuba Michálka. Kdo tentokrát uvízl v lase? Jde o pana Baláka, kterého určitě všichni znáte jako manažera Lánské obory,
který byl pravomocně odsouzen soudem za to, že dělal šmelinu s kamenem v Lánské oboře. Tento člověk, ačkoliv byl pravomocně odsouzen a měl jít do vězení, tak od prezidenta republiky Miloše Zemana dostal milost a zůstal ve funkci manažera. Piráti a další vládní strany proto navrhli v rámci rozpočtu, aby byly sníženy peníze právě pro Lánskou oboru, a to o 30 milionů korun. Tím pádem by pan Balák nemohl nakládat s těmito prostředky a nemohlo by dále docházet k vyvádění peněz ze státního rozpočtu. Tento návrh byl skutečně schválen a Hrad tak přišel o 30 milionů korun. Ptáte se, na co šly ty peníze? Šly na činnost mládežnických organizací a také na adiktologické služby. Když se podíváme na náš Hrad, na prezidenta republiky, tak myslím, že je dobře, že více peněz bude směřovat na prevenci alkoholismu a dalších závislostí. Dobrá zpráva je, že pan Balák už pro stát nepracuje. V zápětí po rozhodnutí poslanecké sněmovny pan Balák na svoji funkci rezignoval a tudíž může tuto funkci obsadit někdo bezúhonný. Jo, ještě jsem tady měl poznámku, že ukradl kámen. Hodně kamene. A teď se podíváme na tip nakonec. Dnešním tipem nakonec je kniha Inspirace Baťa. Je to knížka o Tomáši Baťovi, o jeho pracovní filozofii, o tom, jakým způsobem vedl svůj podnik, jakou měl soustavu řízení. Ačkoliv se hodně politiků Baťou zaklíná, odkazuje se na Baťu, tak ne vždycky se těmi radami v knize řídí. Já jsem si tady zvýraznil, že Baťa propagoval opravdu vydatný spánek, nejméně 8 hodin denně. Pak taky několik dalších poznámek. Pravidlo 24, buďte transparentní. Nebo pravidlo 25, odnaučte se vyčítat, nekritizujte, mluvte pravdu, charakter je nade vše, nevzbuzujte strach, nechte vyniknout druhé a pravidlo 98, nešiřte zlobu. Tak to je pro dnešek vše. Díky, že jste se dneska koukali a přeju vám hezký a úspěšný den. A pokračování pořadu Reflektor můžete sledovat každé úterý odpoledne. Jestli vás zajímá nějaké další téma, napište mi do komentářů a já si to rád přečtu.